Ne, já jsem mistr světa a ještě k tomu jsem mistr přátelství, protože jsem tě nechal mít tenhle ten pocit. Můj mozek přestal pracovat. Takže nazdar lidi, já jsem Citron a se mnou je tady Porty. Čus! A dneska jsme se rozhodli podívat na závody s RC autíčkama v GTA 5. Yeah! No, v každém případě máme tady teda pěkně mokrou silnici, jak doufám, že se nesmeknu hnedka na začátek. Přesně tak. A doufám, že tady vysmeknete like na tohle video. Lesk, no to by bylo úplně skvělý. Hele, vystartoval jsem dobře. Dobře mě to Mr. Dioda naučil. Mr. Porty Dioda. Ano. Hele, musíš to nějak skmolit tak, aby to bylo jako i moje jméno, jako Porty Dioda. Wow. Sorry, to jsem nechtěl. Ano, teď ti budem říkat Mr. Sorry, to jsem nechtěl. Prostě když vám někdo přejede babičku a potom sorry, to jsem nechtěl. Sorry, jsem nechtěl, ty v pohodě, pojdem na pivko. Ach jo. Ne, ale naštěstí. Platíš. Prosím vás, nepředstavujte si jako reálný auto, jo? Já myslel RC autíčkem, když vám někdo přesně vezme tak nějakýho příbuznýho. To je ještě dobrý. Cože? To už bylo, aha, tak to je rychlý závod. Tak to je hodně rychlý závod. Dáme si pak další, to nevadí. Yes, dáme další potom. Takhle. To vůbec jako, nevadí. Víš co, jde ti to v normálních racech, nejde ti jo to tak úplně v Transform racech, ale taky dobrý, ale schválně ty RCčka. Jo, ty mi jdou, tu už mám pošéfovaný. A mimochodem jsou tady i vrtulníčky. Víš, jak jsi říkal, krátký závod nevadí? Sakra, kdyby jsi věděl, co jsem tady teďka pokazil. Jo, narazil jsi tam bez tak, viď? No, ale já jsem normálně chtěl přejet diváky, co tam nejsou. Aha. Hele, ale já jsem vlastně hodnej docela, kdybych přejel diváky, co tam jsou, tak to je horší. Krátkej závod, to je ještě poslední kolo, já jsem tady zabrzdil už. Ježíš, hele, mě to nevadí, klidně to ještě udělej tak třikrát. Krátkej závod, nevadí. Ano, i s krátkým závodem zahraješ velké nebejt divadlo. Nebejt první, to vadí. No, dobře, no, tak teďka jako to vyhraješ, možná, třeba to ještě pokazíš. Je to možný, no, ale jako nemám to, takhle, v plánu to nemám, pokud se to stane, tak je to zcela hele, boží já to plán. Taky v plánu nemám. God's plan. Myslíš, že Bůh chtěl, abych prohrál, jo? God's plan. Já už vím, prostě Bůh chtěl, aby ty se zdal na kariéru jezdce RC autíček, abys byl jedna z těch malých figurek, co tohle to řídí. A já jsem byl tvůj manažer. Nice, finish line mám, hezky, krásný. Tebe ještě nabourám. No tak nic. Ale projelo to tak jako okolo. No dobře, tak tentokrát ti ještě gratuluju, ale teďka uvidíš. Je? Hele, dostal jsem 2300, já myslím, že jsem taky... Jo? No tak, takových peněz, to chceš za 3 minuty ježdění. Ty máš level up? Jo. Teď koliká ty máš už level 105? 109. Ježiši. Ale byl zblízko. Tak jo, tak dávám like. Máme tady odvetu mistr světa v řízení RC autíček a Citron, jdeme na to. Proč jsi mě řekl dvakrát? Já jsem ti neřekl dvakrát. Ale řekl, všichni to slyšeli. Jo, tak jsem porazil mistra světa, takže já jsem mistr světa v tom případě teď, i tak? Ne, já jsem mistr světa a ještě k tomu jsem mistr přátelství, protože jsem tě nechal mít tenhle ten pocit. Můj mozek přestal pracovat. Mozek.exe stopped working, ano, přesně. Restartujte, prosím. Já teďko jsem tady málem se to nějak vysmekl pryč. Tady to jsem ještě nejel, tady ne. Tam ten RC závod jsem jel, tenhle ten ještě ne. Tak já celkově vybírám věci, co jsme ještě spolu nehráli. Jo, a to už jsem hrál, to už jsem jel jednu. Ne, teda, jakože je tam to minulý, tohle ne. Aha, tak proto jsi to vyhrál, wow, smek jsem se trošku. To nebylo, čau. Mám tě, tak ne. Nemáš, škoda. Paličky, teďkom pojedu naproti sobě. Zase jo? Ne, nepojedem. Škoda, nebourej mě. Mohl jsem tě trefit, no, škoda. Dobrý, pohoda, hele, co to je v klidu. Když jakoby se ti objevují checkpointy na obou stranách, není tady nějaký trik, jako jak to dojet za kratší dobu? Podle mě by byl, ale nevím, hele, podle mě nejvíc efektivní je to takhle stejně. Víš co, že by ses prostě v půlce otočil a... No, ale to by se zpomalil a to je stejná vzdálenost, jako kdyby si jel rovně k tamtomu, že jo? Já myslím, že kdybys to jako pořádně smeknul, že by to bylo dobrý. I don't know. Každopádně ahoj. Doufám, jestli ti vybijou baterky. Kdyby tady byla taková možnost. Jako bylo by to hustý držet si baterku. A že bys prostě přidával rychlost, ale na úkor baterie, víš? Co jsi to proved? Jsi se teleportnul zase? No, jako trošku, no, ale vypadalo to docela dobře. Porty, to jsem já. Ano, já jsem Cheatron zase. Neříká mi Porty pro nic za nic. Tak já pojedu tou samou stranou, vidím, že ty jedeš se mnou. Ne, já si myslím, že pojedeš tou druhou. Ne, já si pojedu svou a víš proč? Protože už si ji pamatuju aspoň. Dobře, tak já jedu tudy. Jak to přejel, ne? Jak jsem tady tohle... smeknu. Hele, znám youtubera, co tohle to dělal na dálnici, to nedělej.
Ale no to je jedno. Já jsem nepředjížděl a nejel jsem více jak 200 km v hodině. Hele, to tady nepoznáš, a ještě abys jel srdce autíčkem víc. Hele, jsou nějaký mody, které ti to ukazujou. No, mody možná, ale pochybuju, že může někdo postavit RC autíčko, co jede 200 km za hodinu. Víš, co by někdo mohl udělat v GTAčku? I když jo, to jde, no. Tady simulátor. Jako, že bys... Že tvoje minimální rychlost na dálnici by byla 200. Já myslím, že hele, ty hraješ takovej tady simulátor, víš? Prostě zveš si kamaráda Citrona do videa a on se tam vždycky úplně zpřeráží vo všechny překážky. Já si myslím, že ty vlastně máš takovou sérii, ano, jako tohle je pro tebe typická série. Jako, nezní to vůbec špatně. Něco na tom je, že? Mm-hmm. Ale prostě, kdyby ti někdo řekl porty. Ty jsi můj klient. Ano, kdyby ti někdo řekl porty, ty to neumíš, tak řekneš, já jsem youtuber, však já učím youtubery parkour, já se to učím. GTA. No, však jo. Parkour z GTA, autama. Jak to děláš? Učím youtubery stunty. Hele, zkus takhle kličkovat dokola. Nebudu. Ježiš! Ty jsi úplně vyrazil z mapy. Já ne, to ty jsi... Ne! Hele, to ne! Ty jsi mě zavadil. Čtyřikrát jsem se tam vysekal. Tak ty jsi hodně napřed. No, hele, neboj, jako ještě furt mě můžeš předehnat. Ne, já teď jdu druhou stranou. To pokazíš, podle mě. Třeba je to ta lepší strana, třeba je tady drive-thru. Co se nemyslím. Jinak nám už uschla silnice, jestli jsi všiml. Jo. Tak. Ona byla mokrá. Jo, minulý závod. Jo, minulý závod. No jasně, všichni plakali a proto byla mokrá. Kvůli tomu výsledku, víš co? Ale teďka budeme jásat. Ježíši. Bych tam nedělal kreténa ze sebe. Zkus takhle kličkovat. Udělej tohleto, koukej. Jo, mám jej bez rukou, mám jej bez zubů. Super. Tak. Co pak jsi představil, že jsi moje máma? Ne, jenom jsem si představil to děcko bez těch zubů. Jo, tak to tě pobavilo, já jsem si myslel, že jsi představil to dítě s tím mým obličejem dospělým, ne, s tou bratkou. Tak, dobré. To je spíš přijde děsivý. Vážně, jak říká, takže než dar tati. Decentně. Já myslím, že víc než decentně. Nebo ještě budeš mít šanci v jednom závodě to zachránit. Teďka je to teda 1-1 oficiálně. Přesně tak. Ale nevadí, něco spolu vybereme, tak jako. 13 tisíc, hezky. Dá se. Zvu tě na večeři. Děkuju. Máme tady další závod, tentokrát za trošičku jiného počasí, no a mimochodem je to na golfovém hřišti, že máš rád golf. Miluju golf. Že jo, hlavně když ho točíme jako golfit, ano, to je nejlepší. Přesně tak. Nevadí, na to se určitě taky diváci již tak mrknou, ale teďka to já musím rozjet a vyhrát to, protože jsem na sebe zase vsadil. Já jsem na sebe taky vsadil, já na sebe sázím automaticky vždycky, když dávám ready, a než dám ready, tak kliknu, už mám prostě jakoby ten grip v té ruce, že prostě kliknu na to, aby jsem si vsadil, kolik si na sebe vsadím. Taky se takhle smekneš. Jo, trošku jsem se smek. Tak proto ti to vždycky tak trvá, protože na sebe sázíš. Jak trvá, vždycky udělám jenom. A už jsem ready. Aha, já že tam zabíjíš někoho. Ne, to ne. Tam někoho týráš. Ne, to ne, ticho. Ale ty jako kdybys hrál hry, protože ty se umíš naštvat, jo, a někomu třeba... To teda umím. No, já vím, a někomu třeba zavřel ruku pod tvou klávesnicí, tak to by fakticky bylo mučení. No. Dobrý. Počkej, co mučení, jaký mučení? Co, no jako co, kdybys jaký? Někomu zamknul ruku pod tvou klávesnicí. Ježiši! Čau. Kde je ten checkpoint? Tamhle. Ježiš, to je debilní. Ne, není. Musíš koukat na mapu, teď ti máš vlevo dole. Jo, hurá, neboj se skrz tykeře. Tak jo. Ne, fakt? Ježišmarja! Co? Pomoc! Co? Já se respawnu. Čau! Čau! Já jsem trefil tu branku totiž přesně. Jako nahoře? Jo. A jo. Ježiš, to je tak rychlý, až je to debilní. No, tohle to je lepší. Dobrý. Ale... Ono to je tím, jak je to auto strašně lehký, tak úplně se to vždycky překroutí. Ještě, že to je navíc kol, jinak bych se bál, že už to teďka nesrovnám. Na kolik je to kol? Na 3. Na 3? No jasně. A koliká ty teďko nejdeme? Nevím, první. Jo, teď, no jako vím, že jeden první, ale teď už jsem ve druhém. Tak to mám ještě šanci, to se ještě každý vysekáme tak 5krát.
Dle mýho názoru se nevysekám ani jednou a budu se snažit, aby se to tak nestalo. Dobře, dámy a pánové, napište všechny časy, kdy se Porty vysekal. Od teď ale. Dobře. Od teď. Zatím ani jednou. Takže to je dobrý. Dobrý. To se nepočítalo! To se počítalo! Ne, já jsem se nevysekal, to ty mě si vyboural. Ale vysekal ses to, že za to můžu já, to jako se nezohledňuje. Ježiši! Dobře. Karma ti to vrátí, nebo já ti to vrátím, protože já jsem karma. Jsi karma? Počkej, ty jsi ta prostitutka, jak jsem poznal vaši matku. Co? What the fuck? Ty se jmenovala Karma, ty si to nepamatuješ? Ne, já jsem to neviděl. Že se nestydíš. Já nestydím. Ne, já jsem se zase vysekal. Ne, dobrý, nevysekal, dobrý. Karma. Ne, karma. Ne, nevysekal, ne karma. Chlapče, karma! Ne, to je to moderní pojetí. Za tebou, karma je za tebou! Za tebou, karma! Dobrý, ani jsem nepotřeboval tě srazit. Ne, nepotřeboval, no. Ty, jestli tady zase trefím tu branku. Dobrý. Tadá. Vojel jsem tady pneumatiku, což není úplně dobré v závodě. Jo, to jsem taky párkrát udělal, nevhodné docela trošku. Lepší s gumou než bez. Přesně tak. Tak. Dobrý, wow. Hezky, ale vzalo to, i když jsem byl asi 50 metrů od toho, to jsou dobré cheaty. Cheatering? No, trošku, catering, ano. Catering hacků, cheatering. To bych si dal, catering. No. To by bylo boží. Tam. Já si cheatering, protože potřebuješ, abys vyhrál. Ne, já to zvládnu i tak, ty ještě pokazíš, neboj. Já ti věřím. Jako přál bych ti, kdybys to zvládl a na druhou stranu měl bys ze mě radost, kdybych tě porazil. Ne, jako já? No. Proč bych měl mít? No, protože mě to učíš. Ne, ten jsem se posral, teda pokazil. Čau. To je jedno. Takže další čas, dámy a pánové, do komentářů, děkuju. Ježiši, to pr... No tam ne. Ne. A dal tak tam... to je úplně, tak to už je v prdě, ježiši. A narval jsi tam ovladač nebo celý autíčko? Ježiši. Co jsi proved? Já jsem tam úplně vysekal, protože jsem nechtěl, ach jo, to nebylo. Jsi chtěl srazit, viď? Spravedlnost tady nehraje žádnou roli. Neříkal jsi něco o karmě? To je ho! Děku, já už to... Myslím, že podle zvuku jasně poznáte, když se tady kdo vysekal. Jsem úplně zoufalý. Ne, nejsi zoufalý. Ty jsi Porty, tak si to pamatuj. Super. Je to lepší den. Neboj se, já ještě teďka netrefím tu branku. Vat! Ne, dobrý ještě. Tak, nebojet pneumatiky. Ať vydržej na další zimu a jdem dál. Ztratil jsem jakoukoliv motivaci ten závod dokončit. Ale mohl jsem tady na něj počkat, že? Tyjo, mohl jsem zůstat na tom útesu a zahrát si na lvýho krále. Anebo z něj skočit. Už jedeš? Jedu, ale viděli jste ho tam, jak tam proprčel. Počkej, tady hodím. Ale tak to furt má šanci, já pojedu tak jako trošku lážo plážo. Ne, co mi tady to nadržuješ, nedělej. Jadada. Porty, já nevím, kudy mám jet. Já jsem narazil do stromu. Objedu lavičku jednou, řeklo se tři kola, jo? Po druhý. Čtyři. Co o? Ne. Po třetí. Dobrý, máš smůlu, hele, tři kola jsou tři kola. Já to zkašlu a tady jedu pryč. Hele, nejezdí na dětský hřiště, tam tě rozbijou. Nevadí. Ne. Hezky, tak to jsi to dal docela stylově. Ani moc ne, byl jsem druhej. Kdybych byl první, tak je to stylový, kdyby tam jel rovně. Hele, i tak si jeden závod dneska vyhrál, když jsem se snažil přejet diváky neexistující, takže jako dobrý, no. Já jsem tím chtěl ukázat na ten problém, že videa sleduje občas málo lidí, víš, tak jsem to chtěl prostě zdůraznit. Ano, takhle mi z toho šíbe, přesně takhle. Dobře, tak jo, děkuju za sledování tohle videa, pokud se vám líbilo a chtěli byste vidět někdy další GTAčko, určitě dolů doporučte nějaký závod nebo nějakou minihru, co byste chtěli vidět, dejte palec nahoru, sdílejte a uvidíme se zase příště, případně u Portyho. Mějte se, čau. Čus.